Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vám již dobře známý docent Radim Valenčík. Já ho volám. Pane docente, slyšíme se? Ano, slyšíme. Dobrý večer. Takže dobrý večer a vítejte u nás po čase na vlnách Svobodného rádia. My jsme se, pane docente, domlouvali, že si uděláme analýzu, vaši analýzu předvolební, ale já bych se k tomu dostal až později. Nejdřív bych rád slyšel váš názor na to, co teďka se v podstatě děje v Afghánistánu a ten enormní úprk odtamtud, útěk všech, Američani utekli, nechali tam kompletně všechno, včetně těžkých zbraní a techniky a ten Talibán v podstatě úplně bez problému obsadil celé území. Tak jak byste to zhodnotil a co na to říkáte? No, tak já jsem někde řekl, že čím prohnilejší režim, tak tím rychleji padne, což se tady v tomto případě ukázalo. Otázka je, proč byl prohnilý. Já si nepamatuju, že by se Spojeným státům v některé zemi, kde šli bojovat za lidská práva a za demokracii, podařilo vytvořit něco jiného, než režim naprosto skorumpovaný, neschopný vlastního žití, který vždycky skončil neslavně. Jo, prostě to je celá ta historie má tuto podobu. Já si myslím, že je potřeba kromě neodpovědět na tyto otázky, jak je možné, že se nastrčená moc zhroutila tak rychle. To částečně odpovídáme tím, že je, to byl režim prohnilý a typický výsledek neschopnosti cítit se do myšlení obyvatelstva, do tradic země a podobně. Za druhé, jak je možné, že okupační správa v Afghánistánu ani po 20 letech nedokázala si zajistit podporu obyvatelstva. To se přece jenom některým třeba jiným zemím podařilo. Tady ani náznak toho to nebyl. Oni to svádějí dneska na armádu. Ale ta armáda se odcizila té okupační moci. Samotná armáda touto moci dosazená se od ní odcizila. A za třetí, jak to, že se při stahování osob zajišťujících náš podíl na okupační správě tak opozdil, armádu jsme stáhli včas, ale spousta lidí, za které jsme měli zodpovědnost, nebude mít to štěstí. Hlavní to je, se týká toho, jak pracuje náš mediální mainstream, jak to, že naše obyvatelstvo bylo tak dezinformované, jak to, že se mu lhalo, když máme přece spoustu iniciativ a paní Ourová se snaží, abychom nebyli dezinformováni, tak jak to, že mediální mainstream prostě takhle selhal? Jak to, že nás dezinformoval? Jak to, že se tím paní Ourová nezabývá? A jak to, že ti, kteří jsou zodpovědní za naši zahraniční politiku, projevili takovou nekompetentnost? No a když to takhle dám všechno dohromady, tak já mám jedinou odpověď, že v naší zemi zajišťuje fungování protektorátní vlády pátá kolona, která nekriticky důvěřuje současné globální, ale bohužel i degenerující moci. Tak to je tak. Na úvod. Oni tady samozřejmě původně začal vyjednávat o stažení vojska Spojených států. Tam se nehovořilo zatím o NATO, ale jenom o Spojených státech. Už prezident Donald Trump, to znamená, že už je to více než rok a tady u nás se to v podstatě přešlo mlčením s tím, že dokonce tehdy Donald Trump prohlásil, že by vojska NATO měly zabezpečovat to zajištění toho Afghánistánu na místo vojsk Spojených států, ale nakonec teda to dopadlo, že utekli takhle rychle. A já se ptám, proč, pane docente, ty Američani nestáhli odtamtud zbraňové systémy, techniku, bylo by to moc drahé nebo náročné, nebo teď oni takhle vyzbrojili ten Talibán v podstatě. Teď já jsem viděl na těch videích, zaprvé tam byly staré ty ruční zbraně, ještě ty Kalašnikovy z dob té ruské války nebo sovětské války, ale na druhou stranu měli moderní americké útočné pušky. No samozřejmě, tam jsou dvě možnosti. Buď to bylo záměrné vyzbrojení Talibanu za nějaké kompenzace ze strany Talibanu, což si ale nemyslím, ale i tuto variantu je potřeba uvažovat, nebo prostě na to nebyl čas. Ono,
jakmile tam necháte armádu, která nemá příslušné materiální zabezpečení, tak je ta armáda bezbraná, takže stahovat ty zbraně předtím asi bylo těžko možné. A potom ta armáda byla stahována tak rychle, že už na ty materiální prostředky nebylo za stolik času. Prostě podle mě Američané nechtěli dopadnout jako britský kontingent a nebo jako později Sovětský svaz. No jo, ale Sovětský svaz odtamtud odešel, já si to moc dobře pamatuju, tak odtamtud odešel v podstatě jakoby s muzikou, abych tak řekl. Oni tam opravdu měli přehlídku a ten kamrál, ten je, co tam byl nasazený tou sovětskou stranou, tak ten u moci vydržel dokonce ještě další 3 roky. A nedělo se tam to, co se tam děje teď. Já jsem četl a viděl nějaká videa, ale hlavně jsem četl o tom, že oni tam vraždí, ten Talibán tam samozřejmě vraždí ty příslušníky policie, které chytne, a vojska, které neutekly. To se za toho odchodu Sovětského svazu nedělo, protože ten režim tam vydržel ještě další 3 roky, než potom pod náporem Talibánu padl. No, není to tak úplně, v podstatě on přebíral moc při stahování sovětských vojsk, tak mnohdy se stahovala ta vojska na pilno. Ta ceremonie byla taková spíš hraná, nezapomínejme, jak dopadl na Džibulách, toho pověsili a ještě mu předtím uřízli koule, takže nebylo to zas tak slavný. No, to samozřejmě dostali na práskáno před nimi, před Sověty dostali na práskáno už Angličani, ale vysvětlete mi, proč tam tedy 20 let byli, když nic, naprosto nic nedosáhli, stálo to 2 biliony dolarů. Radoval se z toho vojensko-průmyslový komplex, ten ano, ten na tom vydělal. No ale to, všichni to srovnávají s Vietnamem a to byl Vietnam. Ano. Kam vedla vietnamizace války? K ničemu. Také Vietnam padl. Prostě tak to, když někdo se snaží vnutit tu moc jiné zemi, která má své vidění a cítění, no tak dopadne tak, jak dopadl. To byla agrese, to byla okupace, to nebyl žádný boj za demokracii a podobně. Že jo? A co se ukázalo, že opravdu většina těch obyvatel toho Afghánistánu brala ty cizí vojska jako okupanty a v podstatě jásali, když tam se objevil Talibán. A druhá věc, já jsem viděl fotky, poslední fotky, jak ten Sikorský, ten vrtulník letěl nad Vietnamem, nad tím domem, takovým placatým, se plochou střechou, jak se do toho hrnuli ty utíkající, ale naprosto stejná fotka potom byla v tom Afghánistánu, takže to srovnání naprosto sedí. Oni dostali napráskáno jak ve Vietnamu, tak v tom Afghánistánu. Takže jsou tak špatní vojáci nebo špatní politici? No, ta moc, která tam vládne, se takhle chová k obyvatelstvu jiných zemí, ale patrně i k vlastnímu obyvatelstvu. To, že to takhle dopadne, to bylo jasné dávno předtím. Tam šlo jenom o tom, jak se to podaří zúřadovat. Ale vy jste správně říkal, že když se jednalo třeba o těch podmínkách stažení, tak se Američanům podařilo vyjednat bezpečnost jenom pro jejich vojáky a diplomatický sbor. A už ani o jiné země nešlo, ty, které tam donutili jít. Takže my jsme velmi prozíravě, myslím si, že v tom byla i určitá pozitivní role naší vlády, že naše vojáky stáhla v předstihu, že jsme se nedostali do mnohem nepříjemnější situace, do které bychom se dostali, kdybychom je v předstihu nestáhli, naše vojáky. Ale nechali jsme tam náš diplomatický sbor, teď tam letělo druhé letadlo, které bylo předtím v Baku, a já jsem se dočetl, že by to mělo evakuovat, nebo snad už evakuuje, zbytek našeho zastupitelského úřadu teprve. To znamená, ano, že na cestě do Baku je to i určitý úspěch. Nezapomínejme, že my jsme tím, že se naši vojáci mstili za smrt našich vojáků oproti regulím, jo, oproti regulím i mezinárodně uvali zbytečně do velmi nevýhodné pozice. Byla to selhání našich velitelů, ale asi se to podařilo vyjednat, protože to, že Talibán umožňuje ten odchod, tak je dáno asi i tím, že on bude usilovat o mezinárodní uznání a za to, že nyní s jednotlivými zeměmi jedná a povoluje odchod diplomatických sborů a
částečně i spolupracovníků, tak za to budou určité kompenzace patrně. Je zajímavé, že vůbec neevakují ruská ambasáda, čínská ambasáda, která už vede, ale jak ruská, tak čínská, vede s Talibánem v podstatě jednání. Znamená to tedy, že ten Talibán uznají jako vedoucí sílu v tom Afghánistánu a že ten Talibán si tam dosadí svoji vlastní vládu? No, podle těch analýz, které mám k dispozici specialista na tuto oblast, tak Talibán není islámský stát. Talibán se snaží spravovat, on se sám ani Talibánem nenazývá, že on spíš se hlásí k tomu odkazu mujahedinu, čili osvoboditelů, sedláků, kteří vzali do rukou zbraně a kteří chtějí, aby ten Afghánistán byla svébytná země, která má právo na správu svých věcí. Talibán nikdy nebyl expanzionistický na to, že by mujahedini byli expanzionističtí. Takže jestli toto mají dohodnuto, tak to můžou ty státy okolní jenom přivítat. Takže uvidíme, jak to bude po této stránce. Mě tehdy ta sovětská agrese do Afghánistánu velmi mrzela v tom roce 79, těsně před Vánocemi nebo na Vánoce. To byla velká lumpárna z toho důvodu, že Afghánistán byla první země ze všech zemí světa tehdy. Tehdy to byl feudální stát, že jo, království, která uznala Sovětský svaz, což málo kdo ví, protože Sovětský svaz nevznikl bolševickou revolucí v roce 19. To vzniklo sovětské Rusko, ale teprve v roce 22, když ta zakládající, myslím, sedmička nebo osmička států, tehdy včetně Ukrajiny, například Běloruska, myslím si, že některých asijských a těch horských států, včetně Gruzie třeba, tak vytvořila Sovětský svaz. A teď šlo to, jestli bude uznán, jestli to nebude chápáno jako expanze rudé armády, která násilně připojila tyto země, nebo bude to chápáno jako projev svobodné vůle těch zemí vytvořit silnější sdružení s novým typem režimu. A první země vůbec, která uzná Sovětský svaz jako zemi a umožnila otevřít tím cestu jemu vstupu do tehdejšího společenství národů, tak byl Afghánistán. To prostě takové země se neokupují. Oni vyhlásili ty velitele toho Talibánu, že tam vznikne, že to dostane nový název, ta země, a bude se to jmenovat Afghánský islámský chalífát. A to znamená, že tam a že bude vládnout především právo šaría. Myslíte si, že tam podle práva šaría, tak my už jsme tady jednou na rádiu říkali, že největším poraženým jsou afgánské ženy. Protože už jsem četl, že tam ten Talibán seznamí dívek od 12 let, pořizuje a chytá je a provdává je proti jejich vůli za své bojovníky, který si to zasloužili, jakoby. Takže tam to s těma ženama nebude opravdu dobré. Nicméně domníváte se, že ten Talibán tam podle práva šaria opravdu, jak vyhrožovali ze začátku, všechny rozvedené afgánské ženy bude soudit podle práva šaria? To znamená, že by je ukamenovali. No, já zase tady bych neúplně souhlasil. Když řekneme třeba katolický právo, tak to neznamená jenom upalování čarodějnic. Jo? Katolická církev také má svoje právo a rozhodně ne vždycky jsou to ty excesy, které také se v historii projevily, čili nemyslím si, a zatím se to tak ani nejeví, že by to současné vedení Talibánu chtělo vyhrocovat. Samozřejmě bude mít velké problémy umírňovat ty excesivní proudy, které tam jsou, které nasazovali život a teď chcou zaslouženou odměnu. Ale já si dovedu představit funkční stát i prostřednictvím práva šaria bez ukamenování žen a podobných jiných excesů. Uvidíme, jak se to bude dít, protože ty informace jsou poměrně kusé, protože já jsem se tam třeba dočetl tady na našem mainstreamu, protože jiný zprávy nemám,
tak jsem se tam dočetl, že o tom, že už se tam nějaké takovéhle excesy děly. Nicméně, zeptám se vás na jinou věc. Okolní státy zavřely hranice, protože se tam hrne tisíce a tisíce uprchlíků, kteří spolupracovali s tím okupačním režimem, teda s tou okupační vládou Loutkovou. Prezident utekl, ministr nějaký utekli, no všichni, poradci utekli. A takže nemáte obavy z toho, že nám sem bude sílit ta uprchlická vlna z Afghánistánu, když evropské zkušenosti s afghánskými migranty patří k těm nejhorším? No, to se může stát samozřejmě, ale tady bych rozlišil případ těch, kteří s námi spolupracovali. To nejsou jenom tlumočníci, to byl poměrně široký servis našich vojáků i našeho diplomatického sboru, což byli většinou lidé kvalifikovaní a dejme tomu nazveme i multikulturní, kteří jsou schopni pracovat, kteří jsou vybaveni jazykově a podobně. A ti, kteří se sem budou dostávat, ani ne tak, protože by jim něco politicky hrozilo, ale protože mají záminku, jak se dostat na západ. To je potřeba rozlišovat. Já si nemyslím, že třeba ti, kteří spolupracovali právě s našimi vojáky a s našimi diplomatickými sbory, my jsme se tam dopustili vlastně toho jediného excesu. My většinou se snažíme s tím místním obyvatelstvem spolupracovat a oni také nám vysvětlovali, nebo našim vojákům, ty poměry, specifiku těch poměrů a snažili se zmírňovat to ostří toho napětí mezi nimi. Tam po dlouhou dobu to fungovalo jednoduše tak, že naši vojáci, když měli udělat tu povinnou obchůzku, ten výjet a projet ten region, kterým byl jim směřen, ta trasa byla předem dohodnuta, s Talibánem nesměli vybočit, tak to fungovalo dlouhé měsíce, několik let, dlouhá léta. A jeli po té trase, která jim byla určena, tak bylo všechno v pořádku, vrátili se bezpečně zpátky. Občas se stalo, že Američané nutili, aby vybočili z té cesty, která byla přímo před tím s Talibanem dohodnutá, a pak z toho byli ti mrtví. Já jsem, když si tam byla... Tak fungovalo. Ten Talibán pořád kontroloval většinu území, ano. To se tady neříkalo. Proto já říkám, jak to, že paní Jourová má takové obavy, že je potřeba bojovat proti dezinformačním médiím, ale přitom hlavní dezinformační média pod svícnem je tvá, to je Česká televize a Spol. Ano, máte naprostou pravdu, protože po celou dobu, co tam naši vojáci byli, tak naše média informovala v podstatě tak, že člověk mohl nabít dojmu, že ten Afghánistán je opravdu celý šťastný, že tam má ty vojáky, že to tam drží ten Talibán trošičku v mezích, no ale ono to tak nebylo, protože když odešli ti vojáci, tak většina těch afghánských obyvatel toho, já jsem viděl video, jak jásali na ulicích, a že Američani odešli, okupanti, takže oni nám tady lhali, v podstatě to máte naprostou pravdu, protože většina těch Afghánistů a Afghánců fandila Talibánu. A dokonce jsem se, pane docente, dočetl, že mnoho z těch vojáků, kteří byli ti důstojníci, kteří byli v těch důstojnických hodnostech vládní armády, tak byli tajními veliteli Talibánu a okamžitě převlíkli se Kabá a vedli ty vojáky Talibánu proti svým vlastním, protože byli nasazeni ty Talibánci včetně armády, včetně správních orgánů a dokonce i v těch vysokých správních úřadech byli příznivci Talibánu skryti. Ano, tady selhala třeba i rozvědka zemí NATO. Já si myslím, že takto selhávajícím rozvědkám se prostě nedá věřit. No. Co dělala naše rozvědka? Že jo, to? Takže vy byste neměl strach z toho masivního přílivu těch migrantů? No tak ta pozemní migrace přece jenom k nám tak brzo nedojde. My nejsme spojeni mořem s Afghánistánem. Nám nehrozí nějaká Lampedusa. Když vezmu nejkratší cestu,
protože přes Irán to nebude jednoduché, pak je Turecko, nebo přes Středoasijské republiky, ale pak, jo, to jsou takové těžkopádné cesty, kterými se ta pozemní migrace bude velmi obtížně dostávat. A ty, kteří poskytneme azyl, protože je známe svým způsobem, tak já si myslím, že to bude spíš kvalifikovaná část veřejnosti afgánské, kvalifikovaná část obyvatelstva. Zmínil jste Turecko a já mám tady strach ještě jeden. O receptu Erdoganovi je známé, že vydírá Evropskou unii, vydírá ji přes migranty, vydělává na ní miliardy eur a stále stupňuje své požadavky. A nehrozí tady, že dostane další trumf do hry prezident turecký s tím, že bude přijímat ty migranty z Afghánistánu a bude je převážet k sobě letecky, nebo jak, já nevím, ale může je potom posílat tak, jak to posílal ty Syřany a tady ty Afričany právě proti těm Řekům a na další vyděračské mise. Dokonce tam Řekové s nima vedli válku, tam byli za pomoci armády, tam byli vysazováni ty migranti před ten plot, byly zásoby, dokonce tam armáda turecká na ty řecké pohraničníky, který tam hlídali, tak tam z těch obrněných vozů pouštěla slznej plyn. No ano, tak jednak Turecko se s Řeckem nemá rádo, v uvozovkách teda hodně se nemá rádo. Ano. Jednak tady tohle je určitá voda na mlýn. Zase otázka je, jak si bude chtít připustit tyhle migranty k tělu, protože ono to znamená určité riziko i pro Turecko. Takže to nepochybně trošinku posílí pozici Erdoganovu, proto on se také v tom velmi angažuje, ale zase nebál bych se, že dojde k nějaké zásadní změně v této oblasti. K zásadní změně došlo v tom smyslu, že se ukázalo, že ti, kteří se chtějí dělat pořádek ve světě s systémem ala Vietnam nebo Afganistán, tak prostě nemají šanci. Teď by mě zajímala z této souvislosti jiná věc. Samozřejmě, že Afganistán byl v podstatě výmyslem Spojených států. Oni si vzali jako podmínku 11. září, že to byla Al-Kaida, která se tam schovávala. Nakonec se ukázalo, že tam ze všech těch 13 hlavních atentátníků na 11. září bylo 9 Saudů, takže to tam padlo. Nicméně tam vlítli. A Evropská unie, Evropská komise k tomu v podstatě zachovávala se velmi chladně. A v současné době Evropská komise, já jsem nečetl žádné vyjádření Stoltenberga, teda tajemníka NATO, nečetl jsem žádné vyjádření Merklové, nečetl jsem žádné vyjádření Ursuly von der Leyen. Připadá mi to, že právě v tom problému teďka v tom Afganistánu hraje Evropská komise stejně jako v covidu, v koronaviru, mrtvýho brouka. Nepřipadá vám to taky, pane doktore? Ale tak teď já od počátku, co vždycky se spolu bavíme, i v rádiu vašem, tak vždycky říkám, že celá euroreprezentace to je filiálka současné globální moci, nebo chcete-li amerického deep state. To jsou dosazené, vydíratelné figury, kde se velmi dbalo na to, aby se tam nedostal nikdo, kdo by byl schopen svéprávného samostatného uvažování. A oni jsou teďka zaskočeni, že ta moc, kterou byli vydíráni, kterou chápali jako všemocnou, tak prostě není všemocná. Naopak, že není schopná ani Afghánistán zvládnout. A jsou z toho v šoku, tak co mají říkat? Mají říkat, jsme v šoku? No. Čekal jsem, že vydají nějaké prohlášení, jak se bude k tomuto problému stavět Evropská unie, nebo aspoň Evropská komise. Nic takového jsem neslyšel. Na druhou stranu jsem akorát se dozvěděl, že, a to je právě velice zajímavé v této době, že se Angela Merkelová chystá do Moskvy. Ona taky se nejdřív staví v Moskvě, potom se staví v Kyjevě.
Nicméně, nezdá se vám, pane docente, že tady dala tímto najevo, protože co si vám povídat, Evropská unie je pod vlivem Německa, že dala najevo Američanům, že si nenechá už Evropská unie tak diktovat a že tady Američané taky ztrácejí v Evropské unii, myslím, takový vliv, jaký měli dřív? No tak ta cesta do Ruska je nepochybně pozitivní signál. Tam se hraje i o Nord Stream, ano. Tam se hraje o trhy a samozřejmě, že Merkel koncem své politické kariéry si může dovolit víc než na jejím začátku, že tím chcou vyslat určitý signál. Určitě cítí také zodpovědnost za to, co udělala s Ukrajinou, na čemž měla velmi negativní osobní zásluhu. Takže toto je dobrá věc, ale ta většina té reprezentace jsou prostě lidé, kteří nemají vlastní názor, podle toho byli vybráni, nemají čisté svědomí, podle toho byli vybráni, nemají schopnost analyticky myslet, podle toho byli vybráni. To jsou lidé nesmírně málo kvalitní. Pamatujete si, když se měl stát prezidentem Francie ten Strauss, že nějak se jmenoval, měl takový německý jméno, který byl tak trošinku gólista, který si zahrával s tou myšlenkou, že se pokusí tu Francii na té světové politice zviditelnit a odpoutat od té současné globální moci. No tak ho prostě zlikvidovali. Samozřejmě, že všichni viděli, že to je vymýšleno, tak jako v případě Assangeho, že tam žádný ten pokus o znásilnění nebo tak nebyl. Ale nicméně ta moc si prosadila, že musel tu kandidaturu skrečovat, že jo. Ano, a pak po letech tak se je vytvářena ta současná euroreprezentace, tak si oni nedělejme žádné iluze. Proto její součástí, když ji znova připomenu, paní Jourová, která by měla teďka říct, tak jak je možné, že ta média natolik selhala. Teď já přece to v mým referátu, já se tady snažím, aby se nelhalo lidem a tady se jim lhalo, tak něco bych s tím měla udělat. No, tak to ona samozřejmě neudělá. Že? Ne, neudělá, samozřejmě ona spíš bude přidávat zase peníze z rozpočtu Evropské unie, zadlužené Evropské unie, kterou budeme platit i my, ten dluh, tak bude přidávat těm neziskovkám, které budou mapovat tady ty škodlivé weby, závadné weby a upozorňovat na ně, aby se to mělo v registru a až přijde ten správný čas, aby se mohlo zasáhnout. Takhle funguje paní Jourová přeci, je to stará známá písnička. Od ní nemůžeme čekat nic pozitivního. Tak. No to přesně tak. Další, půjdeme teď z Afghánistánu k nám domů. Před nějakým půl rokem, tři čtvrtě rokem, byly plný mainstreamové noviny, já jen noviny jako nekupuju, já to čtu na internetu, tak tam se předháněly všechny ty agentury, se předháněly v tom, jak Piráti ovládnou letošní volby. Pan Bartoš už jezdil do Evropské centra do Bruselu, už dokonce mluvil s Francem Timmermansem, což je taková šedá eminence, která tahá za nitky celé Evropské unii. Už se cítil být premiérem a najednou, když se začalo objevovat na veřejnosti to, co by chtěli, kuse, útržkovitě, ale stačilo to, tak jim ty preference padají. A padají jim poměrně dost. Už se rozhádali mezi sebou. Jak vy vidíte, vydrží, pane docente, vůbec do voleb koalice Pirátů se Stanem? Tak to si netroufám prognozovat, do těch voleb už asi tolik času není a budeme předpokládat, že se nebudou chovat vysloveně sebevražedně ty jednotlivé strany, ale tady ta situace u nás má určité anomálie. Tou hlavní anomálií je, že vláda selhává, ale opozice selhává ještě víc. A dokonce selhává opozice z obou stran, demo i nedemo, pravá, levá. Neboli
v tom, co se teďka děje, i to, jak se vyostřili vztahy trošinku v té koalici STAN Piráti, ale oni se vyostřili hlavně vztahy mezi ODS a Piráty, tam to jiskří mnohem víc, tak jim došla jedna věc, že když vyhlásili to, co v minulých volbách, všichni proti Babišovi, a polarizuje se ta politická scéna tady podle tohoto principu, tak na jedné straně je Babiš, který s touto polarizací z té může být akorát rád, ale všichni ostatní se o ten druhý pól, ať získá jakýkoliv výsledek, budou muset dělit. A protože těch, co jsou proti Babišovi, je velké množství, tak už teďka začíná boj o to, jak se o to rozdělí, co urvou na tom druhém pólu. A teď se ukazuje, že z toho nemusí být tolik, takže už teďka propukají tyto konflikty. To je jeden aspekt těchto voleb a ten bude asi nejdůležitější. A druhý, který odpovídá na otázku, proč ta opozice, zejména ta takzvaně demo, jak se sama nazývá, tak proč má ještě horší kvalitu než ta vláda, proč se lhává ještě více, tak je proto, že to je pátá kolona. To je prostě obyčejná pátá kolona, která nereprezentuje zájem naší země, zájem občanů naší země, ale prezentuje zájem těch, kteří to dají chtějí využít ve velmi pochybných geopolitických hrátkách, při kterých jde o život, o přežití celé civilizace. A tam bohužel spadla nejenom ODS a TOP, což by se dalo čekat, ale ku podivu velmi radikálními nositeli prostřednictvím pana senátora Fischera a pana poslance Bartušky jsou lidovci, ti se přeměnili v naprostý extrém. Spadají tam ale Piráti, kteří jsou velmi věrnými slouhy a hlásnými troubami současné globální moci a samozřejmě i STAN zejména zásluhou svého předsedy. A jestliže tady někdo reprezentuje v podstatě cizí protektorátní moc, tak těžko může dělat rozumnou politiku. A dokonce se to projevuje v tom, že oni tlačí právě s využitím té globální moci, tlačí na současnou vládu, aby dotlačili k co největším lumpárnám. Krytí Vrbětic, předtím okupování Afghánistánu, bourání vztahu s Ruskem a podobně, podporu sebezničení Evropy, migraci. K tomu všemu tlačí tato naše opozice. Jo? Tlačí Babiše k tomu, aby ustupoval v oblasti ochrany našeho obyvatelstva před epidemií, tak, aby to co nejvíce poškodilo naši ekonomiku. Tak to je takový předvolební paradox, ale bohužel jsme v této situaci. Volit toho, kdo před tímto tlakem ustupuje, nebo volit ty, kteří tlačí. A bohužel tady se nikdo nedokázal profilovat jako dostatečná protiváha. Selhala sociální demokracie, KSČM, bohužel i SPD. Tady k tomu, no takhle, tomu se dostaneme. Ale k tomu, co jste teďka říkal, tak v podstatě oni, ta demo opozice, a do té počítám i Piráty a STAN, tak oni v podstatě, jen si vzpomeňte, při tom loňském lockdownu, jak oni řvali na vládu a na Babiše, že zavírá ekonomiku, dělá všechno pro to, aby se to... A když to teda otevřel a na podzim přišla zákonitě ta chřipková vlna a přišel ten covid, tak oni mu to vyčítali. Nejdřív ho k tomu nutili. Vzpomeňte, na Karlově mostě, tam ještě byl ten tehdy slavný Ferry, dneska po něm pes neštěkne, byla tam paní senátorka Němcová, která by... Všichni výtečníci. Ano. Od Pirátů skoro všichni. Ano, ano, ano. Takže oni přesně tlačili tu vládu k tomu, co jí potom vyčítali. No a to lidi si to pamatujou. No samozřejmě, no říkám, proto prostě neuvěřitelným způsobem, ale protože ona nemá vlastní hratelnou kartu. Ona je obyčejnou pátou kolonou, která tady protektorizuje tento stát. Ale potom na těch volbách nás nečeká vůbec nic dobrého a pěkného. No tak uvidíme, jak to dopadne. Protože ono taky, jak ty volby mohou být, protože se ta situace před volbami může různě vyvíjet, tak přinesou minimálně leco zajímavého
minimálně pro ty, kteří zachovají aspoň trošku nadhled, tak budou cenným zdrojem informací, kdo co je. Tady vzniká, jako před každými volbami, tady vznikají nové strany, které se nazývají vlasteneckými a s vlastenectvím nemají vůbec nic společného. A já to, moje otázka zní, jak to vnímáte? Mám teďka na mysli, Trikolora vznikla, Šlachtova přísaha vznikla, máme tady Volný blok, máme tady další strany, které ani neznám, máme tady monarchisty, které se zase objevují, ty jsou vždycky před volbama slyšet, pak nic není. Zkrátka, ono jich bude kandidovat těchto stran a staníček a většina z nich se hlásí k vlastenectví, tak jich bude kandidovat snad 29. Není to, prosím vás, záměr, aby se ty opravdu vlastenecké hlasy, aby se rozstříštily? No samozřejmě, že některé ty strany mají prostě za úkol jenom odvést vlastenecké hlasy, jinak ty strany většinou si nevedou příliš rozumně a mají minimální šanci, oni za těch hlasů tolik neodvedou. Myslím si, že Trikolora propásla svoji velkou příležitost, což mě třeba i trochu mrzí, tam jsem počítal s tím, že by mohla sehrát větší roli, ale nesehraje, bohužel, tedy znovu říkám. A pokud se týká toho, kdo by se mohl snad dostat do parlamentu, tak jedinou šanci má snad Šlachta, právě protože je neokoukaný a určitým zázrakem, nebo takovým polozázrakem by se tam i dostat mohl za určitých podmínek. Jenomže oni si začínají lidi uvědomovat to, že to je de facto policejní strana. Ve vedení a na čele kandidátek jsou ve valné většině všechno bývalí vysocí policejní důstojníci, kteří při změně ministra byli odejíti a nahrazeni jinými. Takže já osobně mám z takové policejní strany obavy, a nebyl bych rád, aby se dostala do sněmovny. Jo, no tak to tam hraje roli, uvidíme, jak to bude brát ten voličský elektorát. Já si to nedokážu úplně odhadnout. Další problém je s tím, že v podstatě tady přestala úplně existovat klasická levice. Ono se připisuje ultralevicovost Pirátům. Já tvrdím, že to nejsou levičáci, že to jsou maoisti. To je podstatný rozdíl. A ta klasická správná levice tady chybí. ČSSD na to dávno, ale dávno úmyslně rezignovalo. Ty úplně sebevražedně. Pan Hamáček snad má za úkol od někoho dostat ČSSD do propadliště dějin po 100 letech. No a KSČM to je to tež. No, začněme tím, co je to vlastně levice. Na to jsou různé názory. Někdy v červnu byl dlouho odkládaný seminář v Brně na téma současná levice. Já jsem tam položil několik otázek, na které jsem pak se snažil odpovědět. Když se to konalo nikoli online, skutečně jsme se mohli sejít. To bylo těsně poté, co byla omezena ta lockdownová opatření. A první otázka byla, jestli vůbec se shodneme na tom, co je to levice. Já jsem hluboce přesvědčen, že to rozdělení na levici a pravici je dodneska aktuální a je to dáno tím, že levice se bude snažit vždycky prosadit větší míru rovnosti. Ta rozumná levice jí bude se snažit tu rovnost chápat jako rovnost příležitosti, které člověk svým úsilím může využít. Co nejvíce, aby byly různé diskriminace v té společnosti omezeny, ta jejich role, aby byla co největší šance na vertikální vzestup na základě prokázaných, osvojených a prokázaných schopností. Tak takhle já si představuju tu rozumnou levici. A zatímco pravici chápu jako tu stranu nebo tu politickou silu, která bude se snažit ukázat význam určitého typu privilegií pro stabilitu společnosti, proto, aby v té společnosti vládl určitý řád a proto, aby ten společenský vzestup přece jenom byl stížen a
aby ti, kteří mají tam určité výhody, aby si je mohli udržet. Že jo? Teďka je otázka, to umožňuje celé velmi široké spektrum názoru. Bohužel někdy se pod levicí chápe to, že se bude připravovat revoluce, nebo že se bude budovat nějaký autoritářský stát, že se bude autoritativně rozhodovat, nebo že se zajistí rovnost z hlediska nejrůznějších excesů, které si lidi vymyslí a podobně. To já chápu jako degenerace té základní levicové myšlenky. Pokud se týká těch stran, jako je komunistická strana a demokracie, tak já jim vyčítám, a to jsem na svém blogu mockrát napsal a už mě to až unavuje psát, tyto strany, jakmile levice, jakmile se strana přihlásí k tomu, že chce dělat levicovou politiku, tak to není v síle slov, ale to je, jak vytváří reálně tu rovnoprávnost v té společnosti. Ale k tomu, abych proti výhodám vyplývajícím z majetku postavil alternativu, tak mám jedinou protihru. Postavit proti tomu sílu myšlenek, rozum, kvalifikovanou představu o tom, jak by ta společnost mohla vypadat na bázi realistické cesty. Cesty, kterou jsou řešeny ty problémy, jak je obyvatelstvo pociťuje. A to je právě ten problém. Levicová strana nemůže být stranou marketingovou, to musí být strana programová, jejíž program vychází z dobré teorie podle zásady, bez revoluční teorie není revoluční hnutí. Nechápeme revoluci, jakože dobýváme zimní palác, ale jakože uskutečňujeme ty změny, které jsou nezbytné pro to, aby se společnost přizpůsobovala těm novým podmínkám, které sama vyvolala svým vlastním vývojem. No a taková strana není prostě současná KSČM ani sociální demokracie, nejsou programovými stranami. To je jedna z velkých deformací nejenom naší politické scény, stejné problémy mají v podstatě ve všech zemích Evropské unie. A je to samozřejmě jedno z těch rizik, které doprovází náš život, protože nakonec se budeme ze současné situace muset nějak dostat, budeme chtít přežít. Setrvačný vývoj vždycky směřuje do slepé uličky, vždycky směřuje k hrocení větších a větších problémů. No jo, jenomže my teďka v té setrvačnosti v podstatě jsme, protože pod premiérským vedením Andreje Babiše, tak se nic v podstatě progresivního neudělalo, naopak. On je velice slabý, on si neumí prásknout do stolu, protože asi je velice hodně vydíratelný, myslím, že strany Evropské unie. A takže my v podstatě jsme v té sestupné tendenci. Tady nic nového není. Je velmi, velmi složitá situace, že došlo k, jak já říkám, selhávání celého toho politického spektra. Tam není jednoduché, na koho vsadit. Já v tuto chvíli ještě sám nevím, koho budu volit, protože teďka neplatí nejmenšího zla, neplatí ani momentálně ten, kdo je schopen s určitým nadhledem. Tak teď nám to vypadlo. Tak nám to Tak já to zkusím znova zavolat. Tak spojení přerušeno. No, tak jsme ve spojení, protože nám pan Valenčík vypadl a je online, teda offline, abych tady, je mimo provoz. Tak to je nemilé. Předtím to sice občas vypadávalo, ale šlo. A teď to v podstatě nejde. Takže já to zkusím ještě udělat tímto způsobem. Asi tam nějaký problém s připojením internetu. Ano, je. Tak, slyšíme se? Tak, už se slyšíme, ano. Jo, vypadlo to na chvilku. Ono to vypadlo. Tak, naposledy jste hovořil právě o tom, že, než jste vypadl, že tady v podstatě ten
Babiš je že by se nemělo volit menší zlo, jako se vždycky volilo. Ale ano. Tak koho? Vy jste říkal, no, že prostě dneska se nedá ani orientovat v tom, koho volit podle toho volby nejmenšího zla nebo protestní volby. Ani podle tohoto principu se dneska nedá najít žádná politická strana. Já vím, že teďka se mnou někteří nebudou souhlasit a řeknou, ale vždyť je to přece tahle strana. Já když se snažím nezaujatě myslet, tak říkám, že mám o tom velké pochybnosti. Já tady vidím jenom jednu stranu, proto taky jsem její příznivec, a to je SPD, protože to je jediná strana, která se snaží něco pro lidi dělat. To určitě. Já doufám, že SPD dostane přes 10% a pokud možno výrazněji přes 10%. Tak bych doufal. Mám jednu velkou výhradu, vy asi víte kterou, že jo? A navíc to není jenom moje výhrada, to je i obrovské riziko, které je vystavena. Ona se zbytečně přidala části své reprezentace mezi strany, které podobně jako ty Karlově Mostecké, jo, které okopávali Babiše za to, že dělá proti opatření proti koronaviru, tak se předali ještě do extrémnější pozice a já to považuji za nesmírně krátkozraké vidění reality. Prostě ten virus opravdu existuje, část popíračů se ukázala zmanipulovaných víc než militantní islámisté, opravdu se chovají nesmírně agresivně, nejenom u nás, ale i v dalších zemích. Prostě došlo tady k určitému typu manipulace, na který spousta lidí, kteří chtěli změnu, naletěla. Teďka o tom píšu, dělám podrobný rozbor toho nesmírně zajímavého článku Přemysla Janýra, který se pokusil velmi úspěšně zdokumentovat všechno, co se odehrálo v souvislosti s epidemií a její mediální prezentací. A jestliže se, a je to možné, v tom období předvolebním zase začne přibývat případů a projeví se i případy těžší, případně úmrtí, tak tím ta strana zbytečně ztratí velké množství hlasů, které by mohla být, a navíc se tím diskredituje před podstatnou částí veřejnosti, která má zkušenosti s tou epidemií a která za to zaplatila buď vlastním zdravím nebo třeba i smrti někoho z blízkých. Teď mi řekněte, ale já teda na to mám poněkud jiný názor a jsem jeden ten, který to prodělá, to víte, ale já nechápu, proč naše, tak to řeknu, ještě než byl pan Primula ministrem zdravotnictví, ale byl jenom epidemiologem a osobou pověděnou, vědomou, tak prohlásil, že se musí Česko promořit. Až se promoří, že vznikne imunita. Pak od toho samozřejmě, protože to bylo jiné zadání, ustoupil. Dneska se občas k tomu zase vrací. A já jsem se bavil s několika lidmi, a nechápu naprosto, proč třeba jako v Rakousku neuznává naše vrchvěrchuška, neuznává měření protilátek na COVID. Protože to by byla specifická otázka, já se jej nechci vyhnout. Pokud se týká tehdejšího Primula výroku, každý si to může ověřit na mém blogu. Já ten týžden nebo den příští den jsem na to velmi tvrdě reagoval, že to je prostě velmi nebezpečné. Ale proč jsem na to reagoval? To je potřeba tady vědět. Mně to došlo teprve asi před 2 dny. Já jsem se furt trápil otázkou. Doporučuji přečistit článek toho Přemysla Janýra. Já ho teďka dávám v tom svém seriálu, na svém blogu postupně a dávám k němu své poznámky. A mně to došlo teprve před 2 dny. Tam je doložitelné, a on velmi, velmi poctivě to argumentuje, on si dal obrovskou práci, to je syn toho velkého novináře. Já jsem znal starého Přemysla Janýra, my jsme k sobě neměli nejblíž, protože on nebyl příznivec Zemana, já jsem tehdy Zemanovi fandil a když jsme spolu párkrát mluvili, tak jsem zjistil, že to je nesmírně vzdělaný a příjemný člověk a našli jsme k sobě cestu, že jsme si velmi dobře rozuměli, tak jak jsem předtím nikdy nečekal, ale vraťme se k tomu mladému, on odvedl obrovský kus práce, jeho táta by z něho měl radost. A tam je jasné, že jakmile začala ta, jak se říká pandemie, já tomu říkám epidemie, tak najednou celosvětově mediální mainstream reagoval
nesmírně to nafoukl, přestože těch případů bylo poměrně málo a zase žádný, že by byl nějaký anomálně těžký případy, tak ještě nebylo. A ta pozornost mediální byla až nabubřela. To už se setkáváme i v jiných případech, v těch tačích chřipek a podobně, ale tady to bylo to. Ale nebyla to jenom média, i v Číně začali kmitat, když to řeknu takhle. Jo? Začali prostě dělat, jako, a přitom se zase nic tak zdánlivě nedělo. A já jsem si tady tohle nedokázal vysvětlit. Někteří z toho vyvozují to, že ten virus musel být uměle vyroben. To jak proti tomu mám jednu zásadní námitku. Když něco uměle vyrobíte, nemůže to být takhle stabilní. Jo, to prostě ten virus, ten základní kmen je nesmírně odolný vůči nejrůznějším, jo, jako by byl schopen uhlídat tu svoji stabilitu a to umělý výtvor nedokáže. Ale podle mě to bylo tak, že když se experimentovalo v laboratořích s tím virem, čili nebylo to tak, že by se vyrábilo něco nového, ale byl tady tenhle virus, ten základní, a teď se zkoušelo, jak se mezi druhově šíří, jestli mezi laskounama, nebo netopírama, nebo mezi hadama. No určitě se zkoušeli různé typy živočichů. Nepochybně si ho zkoušeli i někteří dobrovolníci z řad výzkumníků na sobě, protože on zase v té původní podobě nepůsobil tak nebezpečný. On je nebezpečný tím, že když se dostane velká dávka, ne protože toho víru je hodně, ale protože jsou tam drobné odchylky u těch vírů, já tomu říkám oscilující mutace, a na ty on reaguje tak, že by z toho mohla vzniknout významná mutace a to vede k tomu, že on zrychlí svoji replikaci. Jo? Já nevím, jestli je to srozumitelné, ale jestli chce uhájit svoji evoluční stabilitu a identifikují třeba i prostřednictvím interakce s tím imunitním systémem ve svém prostředí konkurenta, tak abych tomu konkurentovi nedal šanci, tak já zrychlím svoji replikaci. To je normálně evolučně zabudovaný mechanismus. Ti výzkumníci zjistili, že ten virus patrně tenhle mechanismus má, co se projevuje v jiném typu šíření té epidemie. Já jsem ten jev nazval super setrvačností, to znamená, jakmile se uvolní, jakmile on se setkává s větším množstvím těch mutací drobných kolem sebe, tak zrychlí svoji replikaci. Toto se nepochybně v těch laboratořích zjistilo a teďka došlo k souběhu několika věcí. Jednak se nějak ten virus dostal z laboratoře a teďka v Číně, že jo, to bylo kolik tam bylo? 9 000 snad účastníků ze 100 zemí, jo, na těch hrách. To byly sportovní hry armád z celého světa. Ano, armád, ano. Států. Rozumíte, 9 000 osob z celého světa ze 100 zemí a teďka ještě v období koncelunárního roku. No a jestli někdo zná tuhle tu vlastnost toho víru, která mohla být empiricky zjištěna, nejsou to žádné vývoje smrtonosných a těch, jenom se s ním experimentovalo patrně i na lidech dobrovolně, jo? Že ten výzkumník si to zkoušel, co to s ním udělá. A jestli je tady došlo k tomu, že se to najednou začalo rozjíždět, tak já chápu tu paniku. A tady to podle mě začalo. A to by nebyla ta hlavní hra, ona se pak rozjela další, že někdo chtěl, a všimněte si, tady byla velké části obyvatelstva, nejenom zase v naší zemi, vsugerována představa, že celý to je výmysl a když ten výmysl praskne, když se ukáže, že to byl podvod ten koronavirus, tak globalisté budou poraženi. No prdlačky švagrová, jak by řekl Strejda Pepín. To přece neotře se s tou globální mocí, s ní neotřásla ani Afganistán. S naší moci neotřásla ani lupára typu Vrbětic. Ta stojí na mnohem pevnějších základech, byť teda prohnilých, ale jsou mnohem pevnější. Ale podařilo se podstatnou část těch sil, které projevovaly vzdor vůči současné globální moci, tak nasměrovat na skálu, do slepé uličky. A to říkám velmi natvrdo a já se obávám, že ten výsledek SPD by mohl být dvojnásobně větší, kdyby se tímto tlakem nenechala kontaminovat. Jo? Vím, že spousta lidí mě za to, co teďka říkám, nebude mít ráda, že si mě škrtnou z přátel, já nevím co, vy s tím můžete mít třeba problémy, ale já jsem hluboce přesvědčen, že v tomto mám pravdu a že bohužel že to je jedna z věcí, která tyto volby vlastně dělá z hlediska toho, koho volí, neřešitelnými.
Uvidíme, protože zase je spousta lidí, která tvrdí, a píší mi to, že mají stejný názor na ten koronavirus, že to je uměle nafouknutý. Že ale ten... pozor, on uměle nafouknuté to je, ale on má určitá specifika a čím více se prosadí excesivní chování části veřejnosti, tím déle ho tady budeme mít a tím více bude zneužíván proti nám třeba i ta bezpečnostní opatření. Jo? Čili on je záměrně nafouknut, ale je tady. To já neříkám, že tady není, je tady a je to pěkný svinstvo. Ale jsou, kteří říkají, že tady vůbec není, nebo že stačí nějaký ten intermektin a všechno je... Takhle ten, to je prokázané. To je jenom chřipečka, nebo promoříme mladí a ti staří vycípou, oni jsou jenom paraziti. Takže on ten postoj má určité modifikace. Ale je to secaframensky nebezpečná věc. Jsou i mladí lidé, kteří jsou tím ohroženi a když si ho tady budeme pěstovat, tak čím díl si ho budeme pěstovat, tím jsou rizika větší. Pane docente, máme 20. hodinu, dáme si teď čtvrtinky přestávku, pustíme si nějakou muziku, zůstaňte připojený a budeme pokračovat ve 8:45. Ano? Určitě příjemnou zábavu při muzice. Určitě zase vyberete tak dobrou jako vždycky. To nevím. Tak zatím ve 8:45 zůstaňte připojený a ve 8:45 opět naslyšenou. Je po přestávce. Já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se? Plný pohotovosti. Vy jste na vteřinu přesnej. Takže ještě já tady mám hodiny veliký na tom monitoru. Takže ještě jednou dobrý večer. Vážení přátelé, teď se ještě budeme chvíli povídat a můžete psát SMSky s dotazy, připomínkami nebo i přímo potom do vysílání na telefon do studia Beta 731 720 756. Ale pane Valenčíku, my jsme to u první části odběhli od toho tématu ty analýzy té volební prognózy. Já bych se k tomu rád vrátil, já bych rád slyšel váš názor na tom, jak vy, protože jste měl docela v minulých volbách docela dobré ty prognózy, jak myslíte, že ty volby dopadnou? Odpovím na to, ale ještě předtím jednu věc, kterou já jsem přemýšlel nad tím, jak říct něco optimistického. A při té písnice Je to bída na tom světě, kterou jsem slyšel po mnoha letech, ale občas si ji broukám, když jdu ty 20-kilometrový, teď už jenom 20-kilometrový túry. U ní se krásně jde, že jo, protože to je ze života. Tak jsem si řekl, že vlastně jsou tři strany, které připadají v úvahu pro mě. To jsou komunisti, sociální demokracie, SPD. Já je nezatracuji, ale jsou s nimi hrubě nespokojen tedy. Jo? A takhle bych to řekl, ostatní nemá vůbec smysl uvažovat, že bych volil. Jo? Případně ještě ano, ale tam hrozí opravdu ta koalice s ODS. A co bych dal jako doporučení? Prostě nejvyšší čas má KSČM, aby se rozloučila s tou etapou dlouha let zmarněných šancí a sterility. Prostě je to nejvyšší čas, který by měl před volbami závazně být udělán a aby ta nová dynamická reprezentace se vrátila k tomu, z čeho ta strana vyrostla, z té programové jistoty, z pochopení toho, o co jde. Nelze dělat levicovou politiku bez pochopení toho, co jde. Pro sociální demokracii platí podobné, ale hlavně nesmí se nechat spadnout do pasti, že bude říkat, že na všechno jsou peníze. No, není to pravda, tím se dostane před volbami do klinče. Ta sociální demokracie má šanci, pokud řekne, že ty sociální systémy, které obstarávají ty sociální služby, jsou také produktivní, že když jsou motivační, tak oni dokonce vytvářejí zdroje, včetně penzijního systému, včetně zdravotnictví, včetně vzdělání. Čili ne nárokování, ale vytváření. A nenechat se spadnout do klinče, do kterého je požene i Národní rozpočtová rada, reprezentovaná současnou reprezentací ve vazbě na ty protektorátní síly, jo, na tu pátou kolonu. A pokud se týká SPD, tak by se víc měla věnovat věcným problémům, jak řešit právě ty problémy, o kterých jsem hovořil v souvislosti se sociální demokracií, ale hlavně jedna věc je kritizovat lží, demagogii, zneužití, omezování prav a tak dál na základě zneužití té
té epidemie, která probíhá, ale nenechat se vlákat do pasti, a tam je obrovský tlak, že nic takového není, že to je chřipečka, že promoření to vyřeší, že existují zázračné léky typu Invertinu, nebo jak se Invermectinu, jak se to jmenuje a podobně. Ne, tady je potřeba bránit těm největším excesům, které znovu a znovu vytvářejí to rychle se reprodukující portfolio. A nenechat se vtáhnout do té pasti, že třeba začne růst případů zrovna s nástupem podzimu, růst a do toho spadne vyvrcholení volební kampaně, ta strana se ocitne ve velmi blbé situaci. Tak to jsem místo té kritiky jsem dal, jak, co bych těm jednotlivým stranám doporučoval, které představují určitou alternativu volitelnosti. To, že... A teď ta prognoza, když se musí líbit, že jo. Ano. Já se zvědavím, že se z toho nevykecám, že jo. Já tím, že ta zejména ta demo opozice dělá tu obrovskou chybu, že se snaží vytvořit to všichni proti Babišovi, tak oni si neuvědomují dvě věci. Že za prvé tím Babišovi nahrají, protože jakmile reprezentují pol, tak mám o tendenci procentum při všech těch diskreditacích. A on se může, jemu stačí přes 30. A? Zase nám to vypadlo. Tak to on jich možná... Zlobí to. To nevím o tom, že by byla někde bouřka. Je tam zřejmě slabý signál někde, protože nám to opět vypadlo. Tak chvilku počkáme. Pan docent nám snad zavolá. A než se tak stane, tak teď už vypadl úplně. Tak opět. Já jsem vás. Haló. Tak zase to vypadlo. Tak, než se zase ozve. Jo, ozve se. Tak, já jsem chtěl jenom říct. Říkal jsem akorát, že cenzurovaný jsem byl já, protože já jsem vás slyšel celou dobu, jo? Jo, takže tady my jsme neslyšeli. Tak já se vrátím k tomu. Takže, prognóza. Tím, že se vlastně to spolarizovalo všichni proti Babišovi, tím Babišovi velmi nahráli a on se může přes tu třetinu hlasu zase dostat. Jo, rozumíme. No. Naopak, oni se budou, ti, co to spolarizovali, což je zejména ta demo opozice, tak se bude rvát o ten zbytek hlasu, tím půjde proti sobě a tím pádem dostane méně, než si dneska představuje. To zápolení se pak změní v to, zda Piráti nebo ODS, a tady asi netroufnu být prorokem, protože část méně zkušených voličů přece v těch Pirátech vidí určitou alternativu, oni do té doby napáchají spoustu nesmyslů a chytnou se vnitřně a spousta lidí se nebude volit ODS, protože uvidí to jasné směřování k té snaze vytvořit koalici Babiš ODS a to se jim teda bude líbit, protože to je v obojí špatný, co by kdo chtěl. Ty ostatní strany, STAN není samonosná strana, TOP není samonosná strana, ty neberu vážně, ani KDU ČSL není dneska samonosná strana, ty jsou vlastně přifařeny k těm koalicím. A pokud se týká té trojice, SPD, sociální demokracie, KSČM mají šanci se dostat všechny do parlamentu a záleží na to, která se vystříhá největší chyb, to znamená SP staví to na tím, že koronavirus je výmysl, sociální demokracie, že všechno zaplácnu tím, že tam dám peníze a komunisti, že my jsme tady jediní, kteří neselhali, přestože prtlačky víme, co dělat do budoucna. No, u těch komunistů se tam řekl, že se musí změnit v podstatě retorika vedení a tak dále. Já jsem mluvil s Josefem Skálou, který se o to snažil, ale ten pan šéf Vojtěch Filip s vahou své funkce předsedy KSČM, tak v podstatě znemožnil těm členům, kteří chtěli v dostatečné míře před volbami, to znamená brzo na jaře, udělat volební sjezd, aby se změnilo to vedení KSČM, tak on to v podstatě zamáznul s tím, že se ten volební sjezd bude konat v listopadu, tedy po volbách. A já mám obavy a na rozdíl od vás se domnívám, že bude mít KSČM
a ČSSD velmi, velmi těžkou práci, aby se přes těch 5% dostali vůbec. No, ne, ta práce nebude zas tak těžká, protože není koho volit, jo? Není koho volit. Ale té KSČM by výrazně napomohlo, kdyby Filip před volbami v podstatě řekl, že po volbách už bude nový vedení bez něho a že očekává, že ta změna ve vedení bude výrazná, že dá prostor novým lidem. To by měl udělat, to tu KSČM vytáhne o něco nahoru, takový 2% to může udělat, když to bude dobře podáno. A myslíte si, že to Filip udělá? Vždyť on to říkal po posledních prohraných volbách. Tak, není to strana jednoho muže, doufám. Komunismus znamená v překladu do češtiny, že to je společné, to, co nás spojuje. To, že by on si jenom rozhodoval, tak to by vůbec nebyla potom komunistická strana podle podstaty věci, nikoli podle názvu. Ale oni to tak tam fungují, protože jestli se pamatujete, tak po prohraných volbách v podstatě a několika prohraných volbách nebo ústupu ze slávy, tak třeba v roce 2017 už tam byly ty žádosti, potom po volebním fiasku do Europarlamentu, kde původně měli 13 poslanců evropských, a nebo 11, já teď nevím přesně, teďka měli jedinou, tak on říkal, že se dá, teda udělá volební nějaký sjezd a po té doby to neustále odkládali kvůli koronaviru, on jim přišel úplně z nebe. No a teďka, když se ta část, reformní část KSČM chtěla opravdu rozdat nové karty, ať si ty rozhodnou ti členové, kterých je porád ještě dost, no tak to chtěli dělat v březnu. A dokonce Josef Skála navrhoval, tak ať se to udělá tak, jak funguje teď Europarlament, korespondenčně přes Skype. Ne, rozhodlo se vedení KSČM, že volební sjezd se udělá v listopadu. Ale to už taky tam být v tom parlamentu nemusí. No, ale nebyl by problém udělat týden před volbama, první den sjezdu, kde by vystoupil Filip, zhodnotil by svoje působení, rezignoval by na funkci a oznámil by, že nebude znovu kandidovat, vyjádřil svoji představu, jak by ta strana mohla fungovat dál. Sjezd by se přerušil na vyvrcholení volební kampaně a v tu chvíli má komunistická strana o 2% víc hlasů. No, možná na tom by něco bylo, ale já osobně... Ale to záleží teďka na té straně, zda je toho schopná. Ano. Jestli je schopna takovýchto a ti, kteří tam hrají nějakou roli. Já tam žádnou roli nemám. Já jsem naposledy něco pro tu stranu dělal, když jsem fungoval s Jirkou. Jirku potom píchli Kudlou jako ústavního činitele. Nevyšetřilo se to dodnes. Ano, ano. Jiří Svoboda tady. Ale já víc nedokážu. Jirku Svobodu. No samozřejmě, to byl nejlepší předseda, kterýho kdy komunistická strana měla za celou svoji historii. On tu stranu vytáhl přece v období tehdy nesmírně intenzivní protikomunistické kampaně. On nastupuje v září roku 1990 a během 2 let vytáhl tu stranu z 10 na 14% v tomhle běsnění. Hmm. To už dneska spousta členů strany i zapomněl. Ano, ano, zapomněl. Tak a teď ještě poslední otázku. Spekuluje se o tom, že už se nechal Andrej Babiš slyšet, že po volbách, i když by třeba ANO vyhrálo, zatím teda vede, má 27% podle posledních nějakých agentur, takže není podmínkou, že by mohl být premiérem. Že by mohl být někdo premiérem jiný z toho hnutí ANO. Toto prohlásil Andrej Babiš. Není to, pane docente, už jenom taktická finta na to, aby on vypadl jako z té exekutivy a už se připravoval pomaličku na kampaň na prezidenta republiky? Já mám takové obavy. Samozřejmě, to je taková funkce, po které každý touží, protože ona má víc pravomocí, než si uvědomujeme.
To je, tady se říkal, že u nás je prezident na nakladení věnců, není to pravda. Já vždycky studentům říkám, že ekonomická politika má dvě části, fiskální a monetární. Fiskální, to je vláda vzešlá z voleb a do toho kecá opozice, kdežto monetární rada, kde má prezident výlučnou pravomoc jmenovat všechny členy bankovní rady bez jakékoliv kontrasignace, nebo tak do toho mu nemá kdo co kecat. To je strašně silná pravomoc, kterou samozřejmě on nemůže využít v tom prvním období téměř vůbec ne, tam on si, nebo v prvních letech, jo, protože tam je to časově vázáno mandátem, jo, těch. A ti jsou neodvolatelní členy bankovní rady, ale on jmenuje postupně členy bankovní rady, včetně pozice guvernéra. Tu zase nevolí bankovní rada, jak je to v parlamentu, jo, že parlament pak zvolí svého šéfa. To jmenuje prezident. To je silně silná pravomoc, plus má takových pravomocí ještě i více. Někteří prezidenti jich dokážou využívat až moc, že jo, jak to víme. A baví je to. Takže já bych se Babišovi nedivil, že by spovzdáli, chtěl si to mít všechno pod kontrolou, dokonce si dovedu představit i několik kandidátů na premiéry, kteří by byli schopni relativně dobře spravovat zemi, což samozřejmě, když to Babiš hodně podá, tak mu to může přinést nějaká procenta. No? A myslíte si, já se teda domnívám, možná se pletu, ale tu politiku sleduju už strašně dlouho let, já se domnívám, že pokud takhle uvažuje Andrej Babiš a napsal by se jako kandidát na prezidenta, takže to vyhraje. Co myslíte? No v té bídě asi jo, asi se počítal, že horkým kandidátem bude Petr Pavel po Afganistánu, když on to je vlastně ten, kdo to prohrá, že jo? Tak jak můžeme mít takovýhle prezidenta, že jo? Tak těch kandidátů, kteří by mohli být prezidentem, zase tolik není, takže ta jeho šance je patrně hodně velká. Tak a máme tady telefonát, takže dobrý večer. Dobrý večer, tady Jana. Pane Kapale, ráda vás poslouchám oba dva. To téma, co dneska jste otevřeli, Afganistán, sleduju delší dobu, jak chci jenom říct. Za druhé světové války, kdyby všichni občané z těch okupovaných států se vzali a odešli, protože měli strach, tak by Hitler bez jediného výstřelu byl za 2 měsíce v Africe. Jestliže někdo chce mít svobodnou zemi nebo zemi, která by měla být podle jeho představ, tak by si ji neměl nechat udržovat cizími státy a žít z toho, jestli v pohodlíčku, ale měl by si o svou svobodu bojovat a měl by se o ní zasloužit. A ne prvním návalu nějakého ataku nechat zbraně, nechat výcvik na všechno, zapomenout hurá do jiných zemí. To je zbabělost a zbabělec si nezaslouží svobodu. To je můj názor. A myslím si, že spousta našich lidí, když šla za hranice v druhé světové válce, tak pokládala životy kvůli jiným státům, nejenom kvůli našim, ale všude ve světě. Ale toto je, bych řekla, právo na to, aby člověk měl právo na život a slušně žít. A nevím, proč my máme pořád představu, že naše představa demokracie musí být realizována v ostatních státech světa. Každý má svůj styl života. Leta letoucí zaběhnout. Já nevím, proč my pořád tu demokracii rádoby, když sami s ní ještě neumíme hospodařit, roznášíme po celém světě. Stojí nás to strašné peníze, lidské životy a nakonec se ukáže, že to všechno k ničemu. Ano? To mě teda na tom nejvíc vadí. A myslím si, že by bylo dobré, aby se lidé, kteří pomáhali, aby nám tady začali, zase pan Macron začal vykládat, že oni přijmou samozřejmě svoji jako odpovědnost, ale že musí všechny státy. Já nevím, proč bychom měli přibírat sem Afgance, z jakých důvodů, když do dneška některé, jak se říká, teď to řekl i váš host, že naše služby, které by se měly postarat o to, aby věděli, kdo je kdo, a že by vlastně se dneska zjišťuje, že spousta těch lidí nebo z těch talibánců byla ve státních službách, tak kdo pak bude vědět, že ten talibánec není zrovna, který přijde k nám, když takhle selhali ty služby. Takže to si myslím, o tom by měli rozhodnout občané. A ne, aby si o tom rozhodl někdo, že večer najednou přiletí letadlo a vypadám tady x Afgánců, včetně rodin. A dneska na streamu bylo, že jeden Afgánec, který u nás studuje střední školu, tak jel na dovolenou za maminkou a za sestrou,
měl údajně zpětnou letenku 21.8. Nezadařilo se, protože tam vznikly tady tyhle nepokoje a on přes naše, prosím, teď nevím, jestli to humanitární nějaká nebo nějaký deník, apeluje na to, že potřebuje se dostat zpět do ČR, aby mu to zajistilo. Ministerstva o tom jednají, nechápu, když já uvíznu na dovolené, kdo o mě bude jednat, když se někde jako zapomenu, nebo něco se tam stane, kdo mě bude odvážet. A poslední jeho přání nebo požadavek byl, že nejenom on, ale celá jeho rodina. Hmm. To je chování, že? Ano. To je dobrý. Takže to si myslím, že toto by mělo být na zvážení hlavně vlády a hlavně, aby lidé si o tom rozhodli, protože si myslím, že toto je taková ta zvláštní migrace. My o ní vlastně víme, my děláme dobré skutky, jak paní Šojdrová. Přeju hezky dobrý večer, děkuji za váš pořad. Mějte se pěkně, dobrou noc. Dobrou noc. Tak, pane docente. No, já shodou okolností zrovna včera jsem byl v Náplavní ulici, tam je dobrá vinárnička, kde se dá posedět i venku, vřele doporučuji, v půlce ty ulice. A poprvé jsem si všiml, já tam byl snad už poste, tam je krásný nápis na jenom secesním domě směrem k Palackého náměstí a ten nápis zní takto. Já jsem si musel k tomu domu zajít a podívat se na něho z boku, protože on je takhle psaný přes roh. Chvál cizinu, zůstaň doma. A mně se ten nápis dal docela dobrý. Ano, ano. Čili v tomto s paní souhlasím. Tak to je první věc. Za druhý, pokud se týká, teďka budu trochu lobovat za ty takzvaný předkladatelství, co spolupracovali s tím naším, nazvu to ne okupanti, ale s týmem, přestože měl pravdu. Zlobí to. Já nevím, jestli nás slyšíte, pane docente, my nás zase neslyšíme. Zase to tam zapípalo a je konec. Tak já zatím řeknu svůj názor. Já jsem proti tomu, abychom přibírali ty spolupracovníky, protože oni to dělali ze své svobodné vůle, ty Afgánci. Oni to dělali za peníze a oni to dělali za veliké peníze, které by si nikde jinde v tom Afganistánu nevydělali. A věděli, že pokud by ta mise těch Američanů skončila, že budou mít problémy a přesto do toho šli. Ale nevím, proč bychom teďka se tady o ně měli starat. Já se osobně stavím zásadně proti tomu, abychom my ty... No, tak vždycky, když říkám něco chytrýho, tak to přeruší. No, jo? To neděláme my. Já si nemyslím, že jste vy, kdo mě cenzuje. Tak já dokončím tu myšlenku. Když byli povodně v tom roce, myslím, 2004, nebo kolik to bylo, nebo 2012. 2002. Tak, jo, to už je tak, že ten čas běží, to je hrozný. Tak jedním z nejstatečnějších lidí byl nějaký správce budovy toho Interkontinentalu, který je na nábřeží, že jo, teď se rekonstruuje zrovna. A tam bylo ve sklepě uskladněn nábytek a spousta věcí z obrovského. On udělal, když začala stoupat voda. On na vlastní riziko otevřel hydranty s pitnou vodou, který tam byly, a zatopil ten sklep. A byl jediný, kdo zachránil ten inventář. Protože všude jinde ta voda vtrhla, ta kalna semlela to, rozbila to a zničila to. Já tím chci říct tady tímhle přirovnáním. Ten svět se řítí do turbulencí, jak jsme o tom vždycky mluvili v těch předcházejících relacích, tomu nezabráníme, ale můžeme minimalizovat dopady. Jestliže se tady nabízí poměrně malý počet, ale kvalitních lidí, kteří nejsou děti Šojdroví, jo, to nejsou 18 lety vydávaný za 15 lety s vymitejma mozkama speciálně připraveny, aby to rozvraceli. To jsou kvalifikovaní lidé. Tak čím více obsadíme těchto pozic, tak tím více se bráníme přílivu těch nebezpečných tu. Tak jako nám nevadí Vietnamci nebo podobně. Ale to je jenom takový dílčí moment. Jo? To nechci z toho dělat meritorní otázku, ale abychom nepaušalizovali. Ukrajinci, Vietnamci, ty bereme, já se domnívám, že i ti, kteří v podstatě drželi ochranou ruku nad našimi vojáky a dávali jim i spoustu rozumu, tak bychom neměli odmítat. Je jich málo, a ti nám opravdu nehrozí. Tak máme další telefonát. Stížte si prosím rádi a můžeme hovořit. Dobrý večer, Zdeněk Brno, boxer, Eva. Nesedíme na terase, protože se ochladilo. Všechny zdravím. Plně se stavím za názor paní, která
volala přede mnou. Paní Jana. Ano, co se stane, když všichni z Afganistanu utečou k nám do Brna? Pro Boha, co se s tím Afganistanem stane? Tam musí zůstat a musí tam sami prostě nějak mezi sebou se domluvit, ať už bojem nebo čímkoliv, demokracií nějakou, a ne, že všichni prostě utečou do Brna nebo někam. Toto není možné. Musí zůstat v Afganistanu, to je můj názor, a nikoho nepřijímat odsud. A ti lidé, kteří nám pomáhali, no oni s tím samozřejmě nějak tam žili tady, jak se říká správně, pane Kapal, že byli placeni, no tak musí s tím nějak sami prostě jako bojovat, tam počítat s tím. Takže to je můj názor. Ano, jinak vás zdravím. Já bych jenom dodal, že jsem se dočetl, že ti naši tlumočníci takzvaní měli pětinásobný plat průměrnému platu v Afghánistánu. Takže... A ještě jsem chtěl říct jednu věc, tedy takovou důležitou, kterou jsem dneska zachytil na iDnes, myslím to bylo, že Němci tam vyslali nějaký prostě velké speciální letadlo a nebudete věřit, kolik měli cestujících z Afghánistánu. Já vám to řeknu, nebudu vás zkoušet. Sedm. Představte si, sedm lidí přiletělo do Berlína. Takže já to nechápu. Oni si z nás dělají srandu. Ale nedělají. To já vám řeknu, proč jenom sedm. Talibán v té době už kontroloval letiště a dělal prověrky bezpečnostní. My jsme byli po to dojednáno s Talibanem, že nám pustili všech těch 87, kde nebyl nikdo, kdo by nějakým způsobem se zpronevěřil vůči místnímu obyvatelstvu. Zase bych tady připomněl epizodu, když odcházel anglický expediční sbor, který měl 35 tisíc vojáků. Tak víte, kolik jich tehdy odešlo z Afghánistánu? No to nevím. Jeden jedinej to přežil. A to byl plukovní doktor, který tam pečoval o děti. Jinak všechny tam zařízli. To je Afghánistán, ten je potřeba chápat. To je hrdá země, kde se spojili tři údolí, aby se vzájemně ubránili. A oni si chcou poroučet po svým. Nechcou, aby jim poroučel někdo jiný. A to, že nám propustili tyhle lidi, tak je to vizitka i těch lidí. Oni by je nemuseli bejvale pustit. A tyhle lidi opravdu dostávali ten plat pětkrát větší, no tak asi si ho taky zasloužili umět jazyky, rozumět druhý kultuře a fungovat jako prostředník mezi obyvatelstvem. Bez nich by třeba ten Talibán tak rychle nevyhrál, proto věděli, proč je propustili. Proboha, tím jim nechcou škodit zase. Tady, tam bylo potřeba ten protektorátní druh, nepodařený protektorátní druh moci bylo potřeba nahradit, tam prostě selhalo všechno, co mohlo selhat. Z hlediska naší civilizační mise. My jsme tam jako nositelé civilizační mise, teďka mám na mysli celý náš natovský svět, tak jsme tam selhali, to je potřeba říct. My jsme tam dostali nakládačku po zásluze, ať si kdo chce, co chce, říká. A těch lidí, kteří přijdou z Afghánistánu, nebude tolik, proč by Afgánci o tam chodili? Oni očekávají, lidi je vítali, oni očekávají, že ta země konečně začne být řádně spravována. Víte, musíme si ještě, pánové, uvědomit jednu věc. Musíme si ještě uvědomit jednu věc. Těch vládních vojáků bylo 200 tisíc. 350. Dokonce 350. Všichni tito vojáci jsou terčem msty talibánců. Takže... Ale kde pád, když spousta, většina z nich přeběhla? No, já bych tomu moc nevěřil, protože jsem slyšel nebo četl. Oni vůbec nebojovali, na ně se nadává. Oni se vzdali v podstatě. Oni utíkali a tlačenice byla do Pakistánu, byla tlačenice ven, pryč utíkali ty vojáci. Ale především. Džalalabáhu to předal sám guvernér provincie spolu s tou armádou. Ano, ten to předal. Jo, tam utíkali ti, kteří byli dezorientovaní. Ta spolupráce toho Talibánu s těmi vládními strukturami, které fungovaly jakoby pod vládou, ta dlouhodobě probíhala, když jsem říkal, že
i naši vojáci řádně spolupracovali s Talibánem, že když jeli na inspekční cestu v okolí své dislokace, tak to bylo předem domluveno, aby nenajeli na minu, aby na ně někdo nestřílel, nesměli se odchýlit z cesty. A ještě jsem chtěl jedno srovnání, které nesnese úplně srovnání, ale samozřejmě, protože je to časově posunuté, ale Adolf Hitler, když k nám přišel, tak také podle svého uvážení nám sem nesl nějaká práva, nějakou demokracii, kterou nám tady chtěl podle svého tedy přinést. A po 45. samozřejmě spolupracovníci s touhle mocí fašistickou, tak byli taky řádně tedy odsouzeni a my jsme se s tím museli vyrovnat. Stejně po 89. spolupracovníci s STB také byli dehonestováni. No prostě v tom Afghánistánu ti lidé, kteří spolupracovali s tou mocí západní, která jim tam přinášela jakési dobro, oni dobro, ale oni to nechtěli, tak musí počítat s tím, že tam musí dojít k nějakému vyrovnání, jako jo, lidskému vyrovnání, takže to jsem chtěl říct. Tedy určitě budou ti, kteří kolaborovali, takže poškozovali druhé lidi, budou potrestáni, ale ano. Není náhodou, že Talibán vyhlásil všeobecnou amnestii a vyzval všechny úředníky, aby pokračovali v práci. Tam ty věci byly dávno předtím dohodnuté. Tak, prostě tak. Ta okupační zpráva naše natovská se ukázala jako nefunkční už 10 let zpět a už tehdy se začalo vytvářet představa o budoucí struktuře té země. Akorát my jsme nebyli informováni našimi médií. Tak, díky za zavolání, já už vás musím vypnout, protože jsou tady další taky. Jasně. Děkuju. A pane Kapal, nashledanou, děkuju. Naschle. Tak a jdeme na další, aby jsme taky něco udělali z SMS-ek. Dobrý večer, pane Kapale a pane docente. SPD jako jedinou vnímám po celou dobu jako stranu, která hájí české zájmy. Proto se mi volila v 17. roce a budu volit i dnes. Protože otázku češství vnímám jako nejdůležitější. COVID-19 hraje druhé místo. SPD v opozici se snažilo, aby děti chodili do školy a diferencovaně se chránili lidé dle rizika chorob i věku. První lék byl v České republice od Tomia Okamory. Byl to dar z Japonska. Díky, Marie. Tak. Jo, já proti tomuto názoru nic nemám. Dokonce si pamatuju setkání s mladými, 15-16 let, příznivci sociální demokracie, vysoce kvalifikovaní lidé, to v tom bych viděl budoucnost. Klidně, kdo chce volit SPD, tak jo, a jestli to vidí takhle, že primárně je ten vztah k národním zájmům, tak budíš, já to nebudu rozmlouvat nikomu. Další SMS-ka, dobrý večer. Pana docenta si velmi vážím a snažím se nepropásnout, když je hostem. Tak bych nechtěl špičkovat, ale o té teorie rozšíření covidu mi nějak nezapadá prokázaná skutečnost, že sklady byly testy přímo původně označenými COVID-19 plněny už několik let předem. Nevěřím tedy na náhody, to za prvé, a za druhé, prezident dnes prohlásil, že NATO pod USA fatálně selhalo a Česká republika by měla přehodnotit svoji politiku k posílení vlastní obrany schopnosti. Co vaše komentáře na toto, pánové? Jirka z Pardubic. Jirku z Pardubic si pamatuju, tam byly tři myšlenky. První považuji za typický hoax. Prostě tak to nebylo. Ale já uvítám připomínky k tomu, co asi během 2-3 dnů bude uveřejňováno, ten rozbor toho článku, toho Přemysla Janýra, to vřele doporučuji, tam je to takový velmi subtilní pohled na tu věc. A díky právě tomu Přemkovi Janýrovi. Teďka druhá věc, pokud se týká Miloše Zemana. Já asi Miloše velmi vážím, ale vzpomeňme si, že on právě říkal, že byla chyba Bidenova, že utíká z toho a tak dále. On taky nemusí mít ve všem pravdu. Jo? Že třeba se teďka stane Afghánistán zdrojem vysílání islamistů po celém světě. No nestane, Talibán chce spravovat svoji zemi, nebo mužá jediní. A to třetí, to s tím souhlasím, v tom má Zeman pravdu. S tím, že by se měla naše armáda
převexlovat na to, co původně... Jo, protože já si že v podstatě souhlasím s tím, že by se naše armáda měla změnit z jádra, z expedičního sboru na opravdu armádu, která by byla zaměřená na obranu naší země. Ano, já jsem přesvědčen, že by měla být schopna kontrolovat strategicky místa, kdyby někdo chtěl dělat velký lokte. Účast zahraničních misí úplně nepopírám, ale musí to být vždycky řádně zdůvodněná účast, nesmíme být okupanti. Musíme tam být se souhlasem toho obyvatelstva. Tak, to je vcelku jasné, ale já jsem to myslel tak, že naše armáda, já jsem aspoň s vojenskými odborníky, kteří tady vystupují, tak ty tvrdili, že naše armáda, současná naše armáda, by byla v případě napadení České republiky kýmkoliv, myslím konvenčními zbraněmi, tak by byla schopná bránit Středočeský kraj po dobu několika týdnů. Navíc nemá. A já si myslím, že armáda, která by jezdila po světě a bojovala za cizí zájmy, takže by neměla být. Co děláme? To, když někdo řekne, tak mu nejde o zájmy naší země. Naše armáda s podporou vyzbrojeného obyvatelstva, která obsadí klíčové oblasti, které nejsou snadno dobitelné, tak v případě střetu, který by nepochybně dosahoval globálních rozměrů, nebo by musel přinejmenším na úrovni Evropské unie nebo jiné následnické organizace nebo jiných organizací, tak je schopna bránit naši zemi poměrně efektivně s podporou obyvatelstva, které bude vyzbrojováno v rámci možností. Když armáda řekne, že není schopna bránit víc než Středočeský kraj, tak to svědčí o tom, že generalita vůbec není stotožněná s naší zemí a jde do háje potom. Jo? Tady jsou Orlické hory, tady jsou pohraniční pásma, tady je Vysočina, to jsou těžko průchodné oblasti, kde do dneška zůstaly různé linie, které lze hájit a s podporou místního obyvatelstva sem, kdo by přišel? Pane docente, Poláci, Němci, ne. Maďaři, Rakušani, kdo by přišel, když by museli přijít z jiné země? No, museli by přijít z jiné země. Všem, když to nebyl komplot nadnárodní, tak jsme byli schopni napráskat. Takže pokud někdo toto v armádě říká, tak ať to radši ani neříká, nebo z té armády. Vy jste říkal jednu věc s podporou ozbrojeného obyvatelstva. Víte, co je největší paradox? Že ozbrojujícího se, jsem řekl, pozor, je důležitý. Prosím? Ozbrojujícího se, dejte nám zbraně, dali jsme si na ně. Jenomže ty zbraně tady nemáme, víte? Ale oni se najdou, když bude potřeba. No, já podle Martina Kollera tady žádné zbraně nejsou, protože už se stačili zašantročit a rozprodat. No tak, já si nemyslím, že má úplně pravdu, ale oni se vždycky najdou, jo? Ale ta armáda přece musí vědět, že s podporou obyvatelstva, který je schopné se bránit, tak, že když obsadí určité strategické body, tak těžko bude kdokoliv to dobývat ze zahraničí. Tak buď to bude dobývat nějaký náš bezprostřední soused, tak jako to bylo Těšínsko, tak jako to byly Sudety, tak jako to byly Horní Uhry a podobně. Já si nemyslím, že toto nebezpečí akutně hrozí. A nebo to bude někdo, kdo půjde přes tyto země. Pak to bude konflikt globálnější, ale my jsme schopni ten náš region bránit. Já se teda taky nedomnívám, abych se přiznal, že by nám někdo ze sousedů sem nastoupil a který chtěl bránit, chtěl nás obsazovat. S jednou jedinou výjimkou, pane docente, a to, že kdybychom chtěli vystoupit z Evropské unie, takže by nám ta vznikající, protože oni vzniká, se na tom pracuje, ta evropská armáda, takže ta by nám sem, a mohla by to být za pomocí vojsk NATO, by nám sem mohli bránit naší demokracii před námi samotnými. Něco podobného jako v 68. Z toho mám strach, že pokud by opravdu dospěla situace k jediné možné záchraně České republiky, a to je absolutně vypadnout. Bratrská pomoc, teďka budeme zase výročí. Že? Ano, takže z toho mám strach.
že by zase přišli... To je reálně riziko, ale proti tomu je potřeba postavit to, že prostě vždycky se stotožňovala Evropská unie s tím Západem, Evropské unie, který má velké problémy, a já se domnívám, že teďka je na form hontu to, aby převzala iniciativu v Evropské unii, protože prostor, který se vytvořil, se neopouští, tak aby převzala středounijní iniciativa. To znamená V4 plus Rakousko plus Slovinsko, a aby jsme ukázali, že jsme schopni se domluvit, že jsme schopni čelit imigraci, že jsme schopni si řešit naše problémy, že jsme schopni se vymanit z manipulací a že jsme schopni ukázat, že ten evropský prostor je stabilizovatelný v těch turbulencích, do kterých jdeme. Na to bychom si ale měli zvolit politiky. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Já se ještě jednou vracím. Pane Kapale, prosím vás, musím s panem hostem nesouhlasit. Máme svého dlouholetého kamaráda, který byl jako v armádě mnoho let, důstojník, znalý poměru, a řekl, tím, že se zničila braná povinnost, dneska cítění, které měli i ti hoši, kteří v té armádě byli a ti mladí kluci svým způsobem byli ukázněni a uměli, tak dneska ze spoustou zbraní nikdo neumí ani manipulovat. Ti kluci by utekli jako vrabčáci, to by bylo něco, jako když nahnal Hitler ty nejmladší, a potom to vlastně bylo jedno z nejhorších křídel a kluci tam plakali a pobíjeli to. Jenom vojáci, kteří měli trochu rozum a soucit s nima, tak je nechali. Ale prosím vás, to nemáme šanci, a mimo jiné. Vzpomeňme si, kdo nás okamžitě chtěl brát. Polsko, Těšínsko, Maďarsko chtělo Slovensko a Rakousko chtělo jih Moravy. Prosím vás, nedělejme si iluze, kdyby došlo k nějakému konfliktu, že by tyto zájmy dali přednost nějakému národu. Ne, nevěřte tomu. A to jsem žena, říkám, faktem je, historie hovoří, kdykoliv jsme se dostali do úzkých, tak tyhle státy okolní jenom přišli zobat, nepomáhat. A zapomněl jste na Německo. Tak, pane docente? No nic, paní bych doporučila, aby si tyto pasáže znova potom poslechla a se pochopila porozumět té argumentaci, kterou jsem říkal. Ono taky ne, ale ono to byl fakt, protože vemte si, jak nás chtěli... Já jsem přesně uvedl tyhle příklad Těšínska, Horních Uher a tak dále, jsem uvedl, my proti tomu nemůžeme postavit nic jiného než vizi středounijního svébytného prostoru, kde právě Polsko i Maďarsko, Rakousko i Slovinsko potáhnou za jeden provaz, což není tak nereálné, protože všichni v těchto zemích cítíme, Polsko na vlastní kůži, Maďarsko na vlastní kůži, či cítí to i částečně Rakousko, jak ty západní země selhávají, chtějí nás oktrojovat, chtějí nám poručníkovat, a my jsme svébytný prostor, který byl schopen čelit Turkovi, a jako takový se musíme v té Evropské unii prosadit. Hlavně by to chtělo ale zvolit politiky, kteří budou prosazovat právě tu myšlenku, co jste řekl. Já takových politiků tady v těch stranách... Je reálné. My na to budeme muset jinak, ale to je na jiný rozhovor. To bychom měli začít otázkou, kdo je tím subjektem změn, komu adresovat ty myšlenky, komu adresovat vysílání třeba Svobodného rádia. To je jiné téma a to nevyřešíme takhle v krátké době. Ne, já jenom říkám, že v těch máme malou volbu těch lidí správných, který by tohle to mohli prosazovat. Takže asi takhle. Pane docente, máme před 9:00, budeme pomalu končit. Já se zeptám na poslední takovou věc. Teď se 21. koná v Příčovech takové setkání vlastenců, se to nazvalo. Nechystáte se tam podívat? Nebudu v České republice. Aha, takže... Je to škoda, tam se totiž... Určitě bych se tam podíval, protože bych to spojil i s výletem do okolí, tam je pěkně, ale opravdu nebudu... A zase jsem si to naplánoval tak, že spousta věcí, které v té době budou, tak zrovna tady nebudu. Ale pakliže něco zmaří moji jedinou zahraniční dovolenou, jestli mě vyjde, kterou jsem zaplatil dost peněz, tak se tam určitě objevím. Tak? Dobře.
Uvidíme, jak to dovolí ta situace, protože jsem se zase doslechl, že ty může se zhoršit epidemiologická situace u nás nebo v té země, kam jedu. Přesně, a pak tak mám po žížalkách. Tak, jo? Ano, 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 to se může stát. Ten příčov mě snad nezakážou nějakým drsným lockdownem, jo? Ne, já takže myslím, že ne. Můžu slíbit, že kdybych nejel, tak se v příčově objevím. Tak bychom se tam možná viděli, protože my se tam chystáme. Díky, ale že nebyl bych rád, kdyby někdo tohle využil, aby mě mařil moji dovolenou. No tak já si myslím, že se tolik lidí schválně nenakazí, aby tady zavedli lockdowny. Ne? To je hodně pěkný, jo. Takže jo, díky, že jste si na nás udělal čas, pane docente. Ať vám ta dovolená vyjde a přeji dobrý večer. Já taky a všem, a hlavně hezký sny dneska, jo, po tom, co jsme si tady řekli, Dobrý. Budou to potřebovat. Ano. Dobrou. Tak jo, dějte se, dobrou noc. Dobrou noc a pevnou naději. A nesmíme ztrácet naději, přesně tak. Tak, ano. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Radimem Valenčíkem. Já jenom připomínám, že zítra od 19 hodin tady u mě ve studiu bude Ivan Kratochvíl, a budeme se bavit nejen o Afganistánu z vojenského hlediska, protože on je dlouholetý voják, ale budeme se bavit i o dalších velmi důležitých věcech spojených právě s osobou Ivana Kratochvíla. Takže ode mě je to taky všechno. Já se s vámi dneska loučím a přeji vám dobrý večer.